Háje a budeme securovat bomb Intel. Neutralizuji bombového specialistu. Takže Deren, nulní story tu na brokovnici. No tak to nevím, ty, tam vypadá celá velká. Celá velká mapa. A je tam Microsoft Unit. A je. Tak to je první, co střílím, vole, Microsoft. Člen Microsoftský jednotky, jo. To je nějaký město, ne? No však Paradise City. Vezmem kalacha, vole. Půjdu do toho rusácký. Da. Take me down to the Paradise City. Já to dál neznám. Plan the execution. Tak, kde začne, moši? Jo. Viděl jsem něco červeného. Akceptuj to. Půjdem takhle, jo. Tak to, dovnitř. Jo, pak tady... A pak se sejdeme tady na bridge building. Tak kolik je tady? Je tam 47 jich je. Nikdo nám tu chybí, ty vogo. Já tam chybím. On neklik na spán. Klikl jsem na spán. No, tak ale to není fér. Že budou venku? No tak vzhledem k tomu, že to je město, já bych to očekával. On je vás matu. Neautorizované použití moci. Jo, to počkej, tohle natáčel Control Spare Gaming, tuhle mapu. Ne, to nějaký Černobyl, ty vole, tady mají hazmaty. Kde je, kurňa? Já jsem vůbec neviděl venku. Ty dostal? Jo. Vůbec nejde odkaď. Naset to sakr. To je tady chy. Jeden mínus. To je ten hodně daleko. Nahoře máte taky mínus. Je úplně tam vzadu, jo, pak na mapě. Někde... Co to označilo? Tamhle, jo. Jo, tohle je ta mapa, co natáčeli. Já jsem si říkal, že to vypadá jinak, než to, co hrajeme my. No hele, ne, proč jsem se neotočil? Hlída? Ty vole, bacha, Pepo, tady jsou. Jo, tady ty jo, vidíš tu hromadu před náma vlevo? Tam prostě vybíhali jako dementi a... Nahoru, jo. Ale bych šel ze střechy. Pál, divně. Nemůžou být doufám na střeše. Můžou. Jo, tak jsou na střeše tamhle naproti, jo, v tom baráku. Neboli, jak se značilo, ty vole, tamhle. Super, tady jsem zase na střechu, nemůžu dolů, tak to je dobrý.
ten 28. Jenom. Ty jsi byl po ve městom baráku? Ne. Bacha. Někdo dostal, jo, fajne. Já jsem ho dostal v jednom baráku, já jsem se neotočil. Jsem si prostě vybral špatný směr. Jepa, ty jsi to čistil ten barák, nebo? Já jsem se ještě ani nedostal do žádného baráku dovnitř, já jsem... Tak ten se vzdával. Ale ne, on se začal vzdávat, no, viděl jsem to. Tady je ještě jeden za zdi. Put your guns down! Ještě 23, to je docela dost. Au, co to bylo? Past. To je super, to se nevěděl, že může být na schodech, ale past. Tak teď máš víc čistý Pepo než rozumu, Maj. Ten se vzdává, jo. A přežil samozřejmě díky mým skvělým reflexům, kdy jsem si okamžitě všiml, jak se vzdává. Jasně. Kdeže to je? Už jenom ten intel o bombě a sejmout všechny. A proti v baráku jich je hodně, jo? Se někdo z diváků podívat na mapu a říct mi, kde říká tenhle ten, že je ten další. Ty jsi kde? Tak je přímo před tebou. A potom mi... Počkej, to nevím, teďka, jo, vy jste dva u sebe. Ten už zdá se je mrtvej a druhej se pohyboval... Jeden je v tom rozbořeném divadle, nebo co to je? Můžeš tam začít šmárat, kde to je? Jo, tady. Fajn. Tak koukám, že tady jsou dva teda a tady je jeden. Jo. Že je jich 13. To nebyl Darren, co je tam vzadu, ne? To nebyl. What the fuck? No, tak už víš, jaký to je, co? Aha. To není Darren. Devět. Obdivuju, že ta baterka zůstane zapnutá. Kola, tam je přítel, tam nemůžu omířit. Oh,
Put your guns down. Zmizel. Zdál se, no. Vidím velký hovno. Budete jeden tady a jeden je u pojistek. Pojistky jsou... Střílí po tobě, Pepo, střílí po tobě. Střílí po tobě vlevo od tebe. Už, teďka dveře vpravo. Ještě, jo. Tam. Jsem ti měřit u svíček. Oni tady vyvolávali ďábla, ty vole. Čtyři. Jeden by měl být teda tam vzadu. Dobře, to budeš k nejbližšímu. Ty jsi asi tady, že? Takže v tom případě otoč se. Běž ven z té budovy. Teďka běž rovně. A teďka furt rovně, a jak zahneš za levej roh té budovy, tak tam má být borec. Teďka tady. Bombu jsme neměli, ne? Zneškodně. Ne, jenom najít ten intel. Že? Tady se zdá, že nic není. Možná je nahoře. Nic nevidím. Dobře, kolik? Tři. Já jdu vyslechnout rozhovor. Tak kde je další? Jo, tady. Takže běž ven. Jo, tady vidím dva, že jsou vedle té budovy, co? Tadyhle? Jo, no ještě můžeš jít dopředu a teďka jak dojdeš k té budově následující a otočíš se vlevo a doprava, tak tam by měl něco být. Teďka vpravo od tebe. Tam něco bliklo. Jo, ale on možná myslel toho zajatýho. Ty něco vidíš? Jo, tady. A tady. No, Derene, tam jak teďka jdeš, tak v té budově, před kterou stojíš, tam je borec. No, u které seš. Tak tam hlásili, že někdo je. A ten druhý je na druhém konci mapy, než je Pepa.
Tam někde. A nevidím. A tohle je teoreticky ten poslední zbývající. Ještě dva. No to jo, ale jakože o kterým jsme nevěděli. Ten je na druhé konci mapy, jo, Pepo, od tebe. Jo. A ještě někdo? V budově, ve které je Deren. Dobře, a kde bliká ten druhý? Tadyhle vzadu? Tady? Tu. A já se nade mnou, ne? Teď je tady někdo, tady se pohybuje jeden. A tady je, tady bliká někdo, ale to je zajatý rukojmí. Teda to je už zadržený. Takže teď je teďka u hlavní brány borec. A ten další je tady. Tak já běžím k té hlavní bráně. No. Ještě jeden. Fire, kde se chcípnul ty? Já se chcípnul tam, kde je Deren teď. Dobře. Hlavní brány, jo, říkáš, že? Když tady někde Fire. Já jsem tady. To jsem ještě obešel. Já jsem šel teďka doleva. Tady jsem na nikoho neviděl. Tady ne, myslím. Myslím, že tady teďka do té... No a tady do... No to jsem ještě přešel, běž dál, běž rovně, furt. A teďka tady doleva. No tak ne, ještě dál, a teďka doleva, do těch dveří. A teďka tady půjdeš hned doleva. To jsem já. Děkuju. Konečně zbraň. Vpravo teďka, Pepo. Jeden už. Jeden poslední. Teď, ne, záde, no a tam teďka, přímo před tebou teďka, tam. Podél té stěny ho to značovalo. Ale víc doleva. Jo, tam někde teďka. Já se ho zase dojdu zeptat, ty, pak se jim máš dobře. Jo, je tam. Furt na tom stejném místě. Darene, za tebou. Jo, Darene, za tebou. Za tou vodárnou, nebo co to je? Tam někde. Tu. Tam. Já mám nabito. A teď už jenom musíte najít ten bomb intel. Tak si rozdělíme nějak domy. Ale myslím, jak si budou nové napasti. Jo, hele, tak já vezmu asi tyhle, ty, co jsou jako na téhle straně cesty, a ty vezmete na té druhé straně cesty. Okay. Mám to. Jo, kde to bylo? A i v té budově, škojíš o mapu. Ty brďo.
Tak rychle pryč. Takzvaně fujte smradu pryč. Myslíš, že ti ten flash bouchne někdy? Já ho jako ještě neodjistil. Jakože že jo, to... Úplně nahoře, víš. Já jsem tě mohl vzít z ruky. Počkej. Stoj. Počkej, no jako já jsem... Já něco můžu udělat u tebe, počkej. No už. Jo, ne, to je jako to poklepání. A kde jdem? Good job, počkej, team. Ten... Na druhé straně. Aby jsme to neměli moc daleko, tak jsem si trošku projít, taková malá procházka ještě za deště. Tak to je váš problém, že nemáte deštníky. Jo, ještě do mě uchodí ten blesku, alebo v prdeli. Já bych nevěděl, že byla nějaká funkce, že do tebe může uhodit blesku. Teď jenom tady takhle vedle sebe jdem, do nás uhodí znova mapa. No a právě jsi nám prostředil pneumatiky, jak odjede. Už není třeba. Zvítězili jsme slavně. 73. Ale zase dostali jsme 1410 bodů, čo? Je to zajímavý. No.